Stolní tenisté Sokola Moravské Knínice B začali hrát druhou polovinu soutěže třetí třídy okresu Brno-Venkov 11. ledna s C-čkem Rebešovic, když doma celkově prohráli 8-10. Vyhráli pouze dvojhry, a to s Vejkovsky nad Černým 3-2, nad Cikaninou 3-1 a nad Hrdým starším 3-0. Další body pro domácí vybojovali Jaroušek vítězstvím 3-0 nad Hrdým starším a 3-0 nad Cekaninou. Dále Koláček vyhrál nad Cekaninou 3-1, nad Hrdým starším 3-0, Bojanec porazil Hrdého staršího 3-0. 13. kolo hráli Moravské Knínice B doma 18. ledna s Ačkem Lomničky a prohráli 3-15. Body za vítězství získali pouze Jaroušek s Machem za vítězství 3-1, Pleskač za výhru nad Machem 3-2 a třetí bod již bez boje. 25. ledna se hráli 14. kolo v Dolních a Horních Loučkách a vyhráli 12-6. Vyhráli obě čtyřhry, kdy Koláček s Jarouškem porazili Jana Pololáníka s Vávrou 3-1 a Svejkovský s Pleskačem nad Karlem Pololáníkem a Páskem 3-2. Ve dvouhrách vyhrál Jaroušek 3-0 nad Vávrou, 3-1 nad Janem Pololáníkem, 3-1 nad Páskem a 3-0 nad Karlem Pololáníkem. Koláček vyhrál 3-0 nad Janem Pololáníkem, Pleskáč vyhrál 3-0 nad Karlem a Janem Pololáníkovými a také 3-0 s Vávrou. Svejkovský porazil 3-0 Karla Pololáníka, další dva body získali bez boje. 15. kolo se hrálo 1. února a doma Bčko Moravských Knínic vyhrálo 12-6 nad Neslovicemi. Vyhráli jednu čtyřhru, kdy Veselovský s Tunem vyhráli 3-1 nad Vaverkou s Fajtem. Ve dvouhrách bodovali Vojanec za vítězství 3-1 nad Fajtem, Pleskač také nad Fajtem v poměru 3-0, nad Vítovským vyhrál Pleskač 3-2 a nad Dudou 3-1. Dále Veselovský vyhrál 3-0 s Vítovským a 3-2 jak s Veverkou, tak Fajtem. Tun vyhrál 3-0 nad Dudou, také 3-0 nad Fajtem a do třetice 3-0 nad Vítovským. 16. kolo se hrálo 8. února a Bčko Moravských Knínic remizovalo 9-9 v Oslavanech s jejich Ačkem. Vojanec s Pleskačem vyhráli jednu čtyřhru 3-1. Ve dvouhrách vyhrál Vojanec 3-0 s Muzikářem, Pleskač vyhrál 3-1 se Studeným, 3-2 nad Muzikářem a také 3-2 nad Mackom a 3-1 nad Králíčkem. Koláček vyhrál nad Studeným 3-0, nad Muzikářem 3-1 a nad Mackom také 3-1. 17. kolo se hrálo 14. února a Moravské Knínice hostili doma C-čko Nových Bránic. Remizovali v něm 9-9. Pleskač s Vojancem vyhráli jednu čtyřhru nad Procházkou s Weberem 3-2. Další body získali ve dvou hrách, když Vojanec porazil Webera 3-2, Jaroušek Procházku 3-1, Havránka 3-1 a Webera 3-0. Pleskač porazil Webera 3-0, Procházku 3-1, Havránka 3-1, Svejkovský vyhrál nad Weberem 3-1. 18. kolo se hrálo 15. února. Moravské Knínice měly volno, 19. kolo bylo na pořadu 22. února a Moravské Knínice v něm hostili Bčko Nedvědice, hosté vyhráli 7-11. Ve dvouhrách domácí brali všech 7 bodů za vítězství, Vojance nad Smolíkem 3-2, Svejkovského také nad Smolíkem 3-2, Svejkovský vyhrál i nad Marešem 3-1, Pleskač porazil Vinče 3-1, Bednáře 3-0 a Smolíka 3-0. 20. kolo se hrálo 1. března. Rezerva Moravských Knínic zajížděla do Ořechova, kde s domácím Bčkem prohráli 12-6. Hosté bodovali Jaroušek s Fantou 3-1, se Smejkalem 3-0, Pleskač vyhrál se Smejkalem 3-0 a s Fantou také 3-0, Veselovský porazil Fantu 3-0, a Koláček vyhrál nad Ferdišem 3-1. 8. března hostili Ostopovice B a prohráli s nimi 8-10. Z tohoto utkání sledujeme obrazovou část naší sportovní nabídky. Bodovali jen ve dvou hrách, když vyhrál Koláček se Zeleným 3-0 a s Vítkovským 3-2 a se Sekaninou 3-0.
Jaroušek vyhrál nad Vítovským 3-2, nad Zeleným 3-1 a nad Michálkem 3-0. Preskač porazil Michálka 3-1 a Zeleného 3-2. V posledním kole odehraném 15. března vyhráli v Radosticích s domácím Bčkem 3-15. Preskač s Vojancem vyhráli 4-hru nad Cezarem s Vaněčkem 3-0. Ve dvou hrách vyhráli Vojanec, když porazil Cezara 3-0, Michala Kratochvíla 3-2 a Davida Kratochvíla 3-1. Svejkovský vyhrál nad Vaněčkem 3-0, nad Michalem Kratochvílem 3-1 a nad Davidem Kratochvílem 3-2. Pleskač porazil Cezara 3-0, Vaněčka 3-0, Michala Kratochvíla 3-0, Koláček porazil Davida Kratochvíla 3-1 a Vaněčka 3-0. Soutěž okresního přeboru třetí třídy vyhrála Lomnička A se 78 body. Druhé skončili Rebešovice C a třetí Nedvědíce B. Desáté místo obsadili Moravské Knínice B s 38 body, jedenácté byly Radostice B s 21 body. Poslední skončila Prace B, která nesehrála žádné utkání.